Čau lidi, tady je Berziger a my si spolu opět zahrajeme hru Anna. V úvodu bych rád upozornil, že jsem pořád trošku nachcípaný, takže prosím omluvte můj nakřáplý hlas a taky pokud bych si tu a tam usmrk nebo ukašlal, nebo jste cítili, uslyšeli cinknutí lžičky v hrnečku, tak prosím s rezervou. A minulé jsme skončili, já než načtu tu hru, ať to nějak vypadá. A začnu povídat už teď. Minulé jsme po 15-minutovém bloudění skončili tam, kde jsme začali, což je tadyhle na prostraní před jakýmsi domem, u kterého jsme se podle příběhu ocitli neznámo jak. A navíc ten dům se nám objevoval v našich nočních můrách. A my jsme hladoví po odpovědích. Přiznám se, že když jsem dokončil minulé video, byl jsem trošku nesvůj z toho, že se nemůžeme dostat z tohohle úvodního plácku. A tak jsem se potupně kouknul do návodu na jeden jediný krok. A zjistil jsem, že klacíčkem, který jsme našli tamhle u stromu, já to ukážu, tuhletou větvičkou můžeme odstrčit ty dva šutráky. Tak to asi rovnou zkusíme. A vydá ho, šutrák se posunul jak na ledě a posuneme ještě druhý šutrák. Šup! Moment, jak jakož to nedává smysl. To dává teda zatracený smysl, teda aspoň podle tvůrců té hry. Pardon. Tak, voda se nám vyčistila a hele, objevil se nám druhý kus cátka, protože kromě toho, že máme 7 nepoužitelných šišek, 2 nepoužitelné kameny, tak máme i 2 zrcátka k něčemu. Ale noč, tak se jmenuje tvůrce Minecraftu, který bychom si taky případně mohli někdy zahrát. Člověk nemusí být úplně zahradník, aby cítil hnůj. To bych skoro tak viděl, teď mu se proklepu k tomu zrcátku. Zkusíme toto zrcátko zkombinovat... Ne. No tak nic, tak vezmeme... Nice. Vezmeme jedno zrcátko, zkusíme ho šoupnout do díry. No vidě. Ale, co se nám to ozvalo? Vezmeme druhý zrcátko, šoupneme ho do druhé půlky díry. Nejsme nic jako ty krávo, už to začínám být strašidelný, dokonce přestali se ozývat ty pianové tóny. Radši si hru uložíme, protože co jsem se dočetl netu, tak není vůbec těžký tady zabloudit do slepý uličky takovým způsobem, že člověk musí načíst starší pozici, což není úplně to, co bych chtěl nějakým způsobem natáčet, že někam půjdu a něco najdu a pak budu načítat pozici o půl hodiny předtím. No, soudím, že... teď jsem přeskočil nějakou větu. Jo. Teď já soudím, že tady už to bude odemčený. Ne, tak to je právě zavřený. OK. No já doufám, že nedopadneme jako v předchozím videu, teda upřímně. ty král. No dobře. Zavřeme tady tohleto. Tohle to musí prostě s něčím použít. A díra teďkon si padá jako oko, bez zornice. A z iris, tyhle, rohovka, jo, z rohovky vyzařuje nějaký záření. Dobře. Možná nám to teďkon dá mobilní signál. Ne, vypadá to, že ne. Do deníčku si to asi taky nezapíšem. Zkusíme to vyříznout. Taky ne. To už dobrá. Furt ale slyšíme datla, je to pohodě, není to ještě tak strašidelný. Tak co, budeme tak strašně potupní a použijeme nápovědový systém? Ne.
No, ale jako já si přiznám, že... Tak, moment. Celý se to projdeme znova. Máme tady jezírko, který už je vyčištěný. Máme tady dva posunutý šutráky. Máme dva kusy skla. Jeden jsme našli tadyhle ve dvířkách, který jsme našli v řece. A zastrčili jsme je do díry, která vypadá jako oko. A co jsme tam zastrčili, tak se nám ozvalo, nejsme jako ty. No. Dobře. Já fakt nevím, co teď s tím. To by chtělo nějakým způsobem, já nevím, jestli jde třeba zalejt to oko. Hele, tam je co byla, tam byla nějaká hláška. Nechci vyplejtkat vodu. Jako, proč ne, když za zádama 10 kroků máme plný jezírko. Větví asi taky nic nezmůže, když jako co už jsem teda viděl, tak ta větev zmůže ledacos. Šišky. Ty vole. Takže bych si konečně uvolnil inventář od šišek. Aha, tak ne, tak jenom jednu jsem uvolnil. Co nám to řekne teďkonc? Furt nic. Dobře, dveře do mlýna jsou pořád zavřený. A v oku nyní máme šišku. Možná si můžeme zahrát na skauta a nastrkat tam vše možné přírodní věci. Už není až tak přírodní, ale to je, jak to myslím. Nebo zapálit to. Ty vole. Dobře. Nezlobte se vás na mě, když budu nějak brutálně saveovat. Ale já už jsem ho jednou takovej. Jo, nejdřív bych měl uhasit oheň, mi teďkon říká hra. A klíčová dírka propukla v oheň. Výborně. A to použijeme naší vodu. Dobře. Aha, takže toto nepomáhá, protože to není zdroj ohně. Takže bych to tak viděl, že budeme muset uhasit oheň, který jsme teďkon zapálili. A doufám, že se něco změní potom. No. Oh, slyšel jsem... slyšel jsem cvaknutí. Dveře vypadají otevřené. A achievement, it's dark here. A tohle je příležitost pro mě si ucucnout trošku čaje. Tak jsem docucal. No, tohle už vypadá... Že už by trošku strašidelný případ mít mohlo. Dovedu si představit, že za chvilku se stiší hudba, přišíme na ten hukot a na toho něco jako... You're nothing like here. Tak uvidíme. Musím říct, že ozvučení té hry se mi fakt líbí. Tady máme starý kapesník. Jo, tak to je nějaká volná báseň. Takže v podstatě je to o nějakým člověku, který byl posedlej čistotou, natáhnul ruku a říznul, já jsem to četl jako out, no to je cut. Proto mi to nedávalo smysl, jen out himself, po co by to mělo tady. A sám se říznul zahřátou čepelí.
teprve když viděl, jak jeho vlastní krev znečišťuje limpid, nevím, co je limpid, omlouvám se. Když viděl, jak znečišťuje vodu, uvědomil si, že se nějakým způsobem přibližuje pravdě, nebo tak něco. Váza! Zkusíme ji zalejt. Uložíme. Jestli tady teď vyplejt vám tu vodu, a pak zjistím, že ji budu potřebovat na něco jiného. Já jsem teď začal být trošku paranoidní. Ale... já jsem si nenabral vodu! No nic, no tak nemáme vodu. Nemáme ani kamínky. Výborně, takže nám hra sebrala půlku inventáře, což není asi úplně na škodu, protože jako ty kamínky byly fakt zbytečný. Rozbitinu stolu je kus něčeho kostěnýho. Tedy je sice tam zašprajcnutý, ale prý to můžu dát pryč silnou ránou. Silnou ránou, já bych si dovedl představit, že to praštím rukojetí nože, ale očividně ne. Zkusím ještě klacek. No jasně. Jakmile něco ty hře... každou noc spláčou. Tyve, ta hra začíná být docela... hele, už stichla ta hudba. A uslyšíme jenom... tak jo, takže jsme sebrali... kostěný... cosi? Pát jako kostěný tu půlku, nebo tak něco. To je pánové a dámy. Šuplík! Pát šuplíku. Šuplíku, no tak. Šuplíku. Aha, nezamčený šuplík. Dobře, to bude asi ten důvod, proč ho nemůžeme otevřít, kdyby to tak viděl. Si připadám jak poručík Kolumbus. Ty vole. Co to je? Co to je? Ty vole. Co to bylo? Okej. Zavřeme dvířka trouby. Já se bojím. Dobře. To je skoro připadá, jako kdyby tamhle v troubě, nebo v peci, whatever, to je schovaný klíček. A tady jsou piliny. Pilinama bych skoro uhasil oheň. A z něj pak vybral ten klíč, pokud tam teda nějaký je, pokud jsem se nepřehlíd. A pokud mě teda asi neznásilní ten přízrak, nebo co to bylo. Teda fakt jsem se lek, jako. Nic, dámy a pánové, tohle to byl náš dnešní, nebo dnešní, prostě teď to utnu a zase si uvidíme u dalšího Let's Play. Zatím se mějte, čau!